Zejména dneska, když je Chuan 11 čistící prout s úplňkem v předivu osudu, navazujeme vztah se světovými proudy úspěchu. Ve světových proudech úspěchu jsou výhry a hladké průchody v důležitých oblastech a prohry v málo důležitých oblastech. Je to například tak, že pokud máte úraz, tak se jenom bouchnete nebo škrábnete, nezlomíte si nic, není ohrožen váš život. Pokud vám někdo dluží, dluží vám málo významná osoba nebo jeden člověk a ne někdo jiný a významnější nebo spousta klientů. Takhle to funguje ve světových proudech úspěchu. Děkuji vám, proudy úspěchu, že se mnou vytváříte pozitivní magnetismus, pozitivní rezonanci. Děkuji vzestupnému proudu a sestupnému proudu, že mi pomáhá upravit moje frekvence tak, že jsem přitažlivý pro světové proudy úspěchu. Že můžu být vtažen, uchopen, magnetizován světovými proudy úspěchu a plynout. Že moje bytí může probíhat hladce, radostně a úspěšně. Aby vás pohltily světové proudy úspěchu, potřebujete se dostat na určitý stupeň svého vývoje. K tomu vám pomůžou sebereflexe, terapie, meditace, tvoření, prostě aplikace duchovních principů do každodenního života.